Do Hela jsem se dostal po tom, co mi byla nabídnuta práce jako výpomocný dělník na montážní linku. Tuto práci jsem vykonával 2 roky a následně jsem vyzkoušel pracovní pozici seřizovače. V současné době pracuji na pozici výrobního technologa a tato pracovní pozice spočívá v tom, že s týmem seřizovačů udržujeme montážní linky v chodu. Na mé práci mě hlavně baví to, že technologie jdou zde stále dopředu, hlavně v oblasti kamerových a čtecích systémů, automatizace i robotiky. Mám možnost pracovat s nejmodernějšími technologiemi a to mě baví. K mé práci nejen v oblasti automatizace patří také úzká spolupráce s ostatními kolegy z jiných oddělení. Právě se nacházíme v našem školicím centru, kde své kolegy jako lektor zaškoluji na práci s ABB roboty. Mimo práci rybařím a taky včelařím. Starám se o 2 včelstva a je to můj nejoblíbenější koníček.